Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska hrajeme zase dinosaurusy, natáčím tohle video už na potřetí a už mě to fakt štve. Ten mobizen se mi každou chvíli vypínal. Styracosaurus. Tohle budeme hrát dneska teda. Jdem teda hrát. A nevím teda, co k tomu dodat. Říkal jsem v minulých dvou dílech, že jak jsou tady vždycky ty triceratopsové, tak dneska jsou tady styrakosauři. A jsou celkem malí. Já už nevím, co bych si tomu dodala, jsem si všechno vyplejtvala, už nevím, jak jsem tam říkal. To nevadí, teď vám ukážu, jako co umí. No. Takže takhle se jí. Takhle se čuje. Takhle se smí. Tak, takhle on útočí. Když spíte, tak vám to nic nedoplní. Ne, ale když vám při tom spaní někdo útočí. Tak. Když vlastně neumíráte. Zdálo, že fakt dělá nějaký zvuky. Lukas tak pije. Takhle. On je v podstatě velký, asi že půl metru někdy větší než člověk. A tak se teďka změřím s každým dinosaurem. Mám teďka trochu strach, že se mi to natáčení znova vypne. Strašně velký strach. A proto se na to furt koukám a hlídám si to. Takhle je velký byl já proti ním. A mám teda radost, že tam jsou ty styrakosauři, protože dřív to tak nebylo. A já myslím, že natáčím i jinou verzi. Teď se jdu změřit se raptorem. Tohle jsem ještě dostal, že bych jich začal. Jíst. Ne. Ani neexistuje díl, kde bych neumíral. Ach jo. No, každopádně jdem pokračovat v měření. Já jsem s ním ani nechtěl bojovat, ale... Co je, má vždycky znamenat tohleto? Nějaký zase páření, nebo jako co to je? Tak a dostal jsem dozorce, takže zakázáno tady máte se pářit, rozumíte mi? Doufám, že jo. Tamhle jsou dimetrodoni. Lidi, já to musím střihnout, ona teďka mamka odešla a říkala, že to uděláme. No, stejně jsem umřel, takže si to restartnu. Budu tady, střihnu to a za chvíli jsem zpátky zase. Tak jo lidi, jsem zpátky. Ach jo, už zase tohle, také není to zase zahrvat. Už ty nechci, když přijde jak slezou. Co ani nechtějí, abych je natočil. Nevím, to se nedělá, pardon. Se napít. Nevím, co bych udělal. Jsem takovýhle prcek malej. Dinosaurus, který má nepřátelé. Už napíjí, jak se raptory. Mně přijde, že čím víc takovýhle dinosauři jiný. Takový, který tu nemůžete potkat, tak je jich to fakt míň. Ale jako... Už jsem tady pěkně dlouho nepotkal Spinosaura.
Za to raptoru jedu spousta. Fakt, já se trochu bojím, že zrušili Spinosaura. Snad ne. Ale mě dřív tady taky normálně mohl chodit Garnotaurus a už tu nechodí, protože ho zrušili. Myslíš, že to je nějaký větší, když jsem tam... Ty jo, tady vůbec nikoho nevidím. Tak jo, tohle je teda T-Rexova skála. Napište mi do komentářů, jestli to stihnete. Teda jako s jakým dinosaurem bych si měl dát fight, jako tenhle ten dinosaurus. Ne, se stromem. Jsou tu teda jenom raptoři nebo T-Rex, takže napište to tam. Protože na fightingu jsou tu fakt jenom tyhle ty dva druhy. Pak samozřejmě i bíložiravci, ale ty, proti těm bojovat nechce, to by byla nuda. Jak se říká, fight jako fight, ale tak jako, ale to už s vlastním druhem. Taky se dá bojovat. A jdem pozorovat, jak dinosaur krásně bude. A počkáme na konec. Ne, já nechci, aby tohle video bylo úplně tak nudný, jak už je. Takže... Jo, a pak je tu ještě Dimetrodon na fajtění. Já si ho jdu vyzkoušet a pak v těch fajtech možná budu s ním bojovat. Možná. S T-Rexem bych nerad bojoval, protože T-Rex, s tím už jsem fajtil hodněkrát. Teda s Triceratopsem a... Si jedu vyzkoušet Dimetrodony. Ne, tak, já umřel. Já to říkal, je to... Co jsou je za zvuky? No jasně. Tak jo lidi, za pár minut už bychom, za minutu bych už to ukončil, protože nevím, jak bych to s tímhle dinosaurem mohl prodloužit. Abych se vám přiznal, tenhle dinosaur s ním nikdy moc nebavil, ale hrál jsem ho, protože jsem se bál, že ho brzo vymažou a... No, já už bych šel teda počkat se ještě změřit s Ankylosaurem naposled a pak už bych šel zpátky. A zase, aby to netrvalo jako minule 13 minut. No, jsem menší. A to proto, že na sobě stojí. Chlapci. Tak, jo, tak já dobře. Tak já tam dosprintuju. No to teda sprintuju rychlostí z pětla, no. Sám, no, jako ironie, chápu. Přesně říkám, že je to ironie, když to určitě každý z vás pochopil. Kdo to pochopil, like. Takže, už to začnu říkat teď. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, pokud sledujete víc mých videí a pokud chcete, aby vám už nic neuniklo, tak zvoneček samozřejmě. Pokud se vám nelíbilo, dejte dislike, ale samozřejmě napište, proč se vám nelíbilo, abych to mohl do příště zlepšit. Jako... Normální youtuber by řekl, že nedávejte prosím dislike, ale já řeknu dejte dislike, pokud se vám, a prostě dejte to dislike, nedávejte, pokud se vám to video, prostě chápete, jak to říkám v každém videu. Takže zařvem si naposled.